Vybral jsem hru Cannon Fodder pro konzoli SNES. Já jsem to na SNESu nikdy nehrál, protože jsem to měl na Amize, tam to vypadalo líp a hlavně se to líp ovládalo. Protože na Amize se to ovládalo myší, takže v tom nebyl žádný problém. Kdežto tady se to ovládá ovladačem a s tím budu asi trochu zápasit, protože to neumí tím zaměřovačem chodit šikmo. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne, jak mi to půjde. Ale vybral jsem tuhle SNESovou verzi, protože mě zaujala a chtěl jsem si ji vyzkoušet. A taky, aby to bylo trošku něco jiného než Amiga, kterou znám. Takže chvíli s tím budu zápasit a uvidím, co se stane. A tady to asi nechám doběhnout, protože on tady ukazuje nějaký titulky, nějaký maličkosti. A stejně, a skončí to. Stejně jako kdybych to odmáčk. Na rozdíl od Amigy, kde to jede pořád dokola. Aspoň by teda mělo. Jo, už se to jakoby odmáčklo. A už tam jdou rekruti. Tohle jsou človíčci, se kterýma budu vlastně bojovat. A když s nima umřu, tak tady z těch rekrutů si můžu vzít další. A až mi pokřípají všichni tyhle rekruti, tak jsem prohrál. Takže oni jdou jako k odvodu. Tamhle pustím nějaký človíček, mi tam pustí nějaký tyhle ty rekruty jednoho, druhého. Pojď. Tak. A teď mám do té mise dva. Jsou to zelenáči, nemají žádnou vyšší hodnost, jsou to prostě rekruti, kteří jdou úplně na čisto do války nebo do toho konfliktu. No, tímhle vrtulníkem tam jako přiletíme. Je vidět, že podle té grafiky je to džungle, takže podle toho se dá odhadnout, v jakém prostředí budeme bojovat, i když to není nic překvapivého. A tohle je mise 1, má fázi 1, jednu z jedný teďka. To znamená, že proběhne jedna mapa, kde to vyřídím a pokračuju na misi 2. Potom jsou samozřejmě mise, které mají víc fází a je to už komplikovanější. Trvá to díl, než se dostaneme do další mise. A briefing zní, že se dvouma vojákama mám pozabíjet všechny nepřátelé. Takový krátký briefing, to se mi líbí. Žádný zbytečný keci. A v zásobě mám ještě 13 rekrutů, kdybych to nezvládl. Takže můžu jít na to. Takže tady to ovládání, jak nemůžu chodit čikmo, to bude asi největší problém. Takže budu chodit prostě takhle hranatě. No a mám tady, můžu střílet. A nebo můžu chodit. A pak ještě můžu... Hele, už jdeš, do prásku. Pak ještě můžu házet granáty a střílet bazuky, ale ty zatím nemám. Tamhle ta vrána bílá, co tam lítá, tak to je jenom dekorace. Tady ty parchanty můžu sestřelit a oni ještě, já když je sestřelím, oni tam chvíli leží ty jejich mrtvoly. Tamhle je poslední. A já do nich můžu pořád střílet, tak já si ho nechám přijít blíž. A můžu je tady masakrovat. A on pořád lítá, už zalít za obraz, ale ještě tam je. Že se na ně můžu pomstit. Takže tohle byla rychlá mise, jednoduchý. A tady dostanu povýšení, protože jsem to přežil úspěšně celou misi. Takže už jsou povýšený. A myslím, že ty, co mají vyšší povýšení, tak líp střílejí. Líp se trefujou, ale možná si to jenom myslím. A tady už nám jdou další rekruti, aby jsme měli víc životů. A potom taky, když začnou umírat, tak tady na tom kopci se začnou objevovat hroby. A každý ten voják má jiný hrob podle toho, jakou má hodnost. Takže čím vyšší hodnost má, tím větší a hezčí hrob tam bude. No, pustili nám tam dalšího vojáka, takže už mám tři, že tahle mise bude se třema. A jak je vidět, ten novej má zase nejnižší hodnost a ty dva už jsou na tom líp. Takže já to můžu odstartovat. Zase letíme do džungle, mise 2. Takže se třema vojákama musím zabít všechny. A už mám 27 rekrutů, který tam čekají, až si je pozvu do bitvy. Tady je vidět nahoře, že je to mise 2 a fáze první ze dvou, takže teďka už budu muset odehrát dvě mapy, abych šel do další mise a povýšení dostávám jenom mezi přechodu, když přejdu do další mise, takže musím vybojovat dvě bitvy a pak mě teprve povýší.
Takže já jdu na to. Tady rychle všechny sejmu, kdo by mě chtěl ohrožovat. Tak tenhle. A ještě si tady můžu můžu vyzkoušet takovou jednu věc. Za prvý je tady mapa. Takže se můžu podívat, ten křížek ukazuje, kde jsem. Nepřátelé a nic jiného tam vidět není. Takže to je jenom, abych se zorientoval. No a potom, když se takhle přepnu sem, tak já se můžu tady samozřejmě... Tady to jsou granáty, to si můžu vybrat. Když si dělím tým, anebo bazuky. A když si chci rozdělit tým, teďka mám jeden, všichni tři jsou v jednom týmu. Tak si takhle označím třeba tady ty dva. Takhle si to rozdělím a teďka mám dva týmy. Takže můžu chodit s jedním. To jsou tyhle ty dva. A nebo se můžu přepnout na toho druhýho. A chodit s tím druhým. Někdy se to hodí, ale já jsem to moc nepoužíval, protože oni tady sice zakleknou tyhle ty, který zrovna neovládám. Oni koukají za tou šipkou. Aha, to jsem ani nevěděl. Proč za ní koukají, no? Jo, on za ní kouká normálně, takže tyhle taky, no. Ale nemá to žádný vliv. Oni jsou tady zakleknutí a kdyby k ním přišel nepřítel, tak oni po něm začnou střílet. Ale rozhodně ne takhle, jako já. Ale jenom takový... Takhle nějak, jo. Takže jsou strašně zranitelný a většinou, když je někde nechám v nebezpečí, tak přijde nepřítel a zabije je. Takže proto jsem to nepoužíval. No a když je chci zase spojit, tak prostě vlezu na ně a oni se spojí do jednoho týmu a už zase chodím se všema. Tak. A nebo jsem to používal v případě, že jsem věděl, že je to někde nebezpečný, tak jsem si vzal třeba jenom jednoho, s tím jsem šel do toho nebezpečí, že možná umřu a tam ty ostatní mi zůstanou. Nebo když jsem se bál, že na mě přilítnou dveře, to si ještě vysvětlíme. Tak, tady je voda, já ji můžu přebrodit, ale tohle je voda, myslím, vypadá to hluboce. Ukažte. Jo. Pojďte ještě kousek, tak. A tady v té vodě nemůžu střílet, to je hluboká voda a v té se střílet nedá. Takže je nebezpečný brodit se touhle vodou, když jsou kolem nepřátelé. Pak ještě mělká voda a v té se střílet dá. Tak a co, ještě bych tady mohl ukázat tohle. Tohle teďka ukazovat nebudu, tady to když zmáčknu, tak to je bílá vlajka, že se vzdám a opakuju tuhle fázi. A tohle je vlastně mapa, to je to samé, jak už jsem ukazoval. Akorát, že tady je to na tlačítko, nevím teda, protože SNES má ovladač a ten má přímo na tlačítku namapovanou mapu, takže tam vůbec nemusím zajíždět, když to na Amize jsem musel zajet tady do rohu a zmáčknout. Takže tady jsou takovýhle dvě možnosti. No a to je asi zhruba všechno. Tomu ovládání a co se tady dá dělat. Já tady sejmu tady ty páprdy. Potom ještě, když jsem takhle třeba v prostředku, tak já se můžu podívat takhle na ty strany, co tam je, aniž bych tam chodil. Ale ten tým mi zůstane vždycky na obrazovce, takže dál se podívat nemůžu. Takže já se to takhle obejdu. A tato džungle je zrádná, nevím teda, jestli je zrádná i tady na tom SNESu, ale nám je zrádná byla a nevím zrovna, jestli tady. A byly tam i různý pasti. A některý ani nebyly vidět, takže občas se stalo, že si veselé jdu, nikde nikdo a najednou mě probodne kopí ze země a mám po vojákovi. Bohužel na té grafice není vidět, co to je za nepřátelé, ale některý jsou takový... Chtěl jsem říct bezdomovci, ale myslel jsem domorodci. A některý jsou vojáci a podobně, takže jsou různý. Ale tady to vypadá na nějaký vojáky. Nechoďte ke mně tak blízko. Nechte se zabít hezky z dálky, tak. Tady to obejdu. Tady budou ještě. Nikdo. Tak kde je? No, pojď. Jsi poslední? Asi ne, ještě tam bude někdo, že jo? Aha. Ještě to neskončilo, takže tam bude někdo! Bude hned tady. Cípni. Tak ještě někdo? Tady. Schovává je. Ježiš, tady je. Celý tři. A teď. A jo, je to. Tak, fáze complete, ne mission complete. Zase radio skákají třikrát tři metry do vzduchu. No, možná. Řekněme, voják měří 2 metry, 4, 6 metrů do vzduchu. No nic. Takže druhá fáze, tuhle když dokončím, bude konec mise. A dostanu povýšení.
takže musím všechny zabít a musím zničit nepřátelské budovy. Takže zase hluboká voda. Můžu se podívat na mapu. Tak jak to tady vypadá? Jo, tady musím chodit takhle sem tam, tady je blbý, že je ta nepřebroditelná, nebo hluboká voda, ze který se nedá střílet. To je nebezpečný. Takže musím chodit tamhle po okrajích a tamhle dole je barák. Tady odsaď není vidět? Ne. To je daleko. A ten barák má jednu zvláštnost a tou jsou dveře. Protože když barák má dveře, tak to znamená, že z toho baráku, z těch dveří chodí nepřátelé pořád. Můžete ten barák zničit, ale dokud má dveře, tak pořád nepřátelé chodí. Takže cílem je zničit dveře. Jenže aby to nebylo tak jednoduchý, tak vy když tam hodíte granát nebo bazuku, abyste zničili ty dveře, tak oni vyletějí a můžou vás zabít. A nevyletějí jenom ty dveře, ale vyletí ještě i střecha. Nevím, jestli vždycky, ale dost často jo. A ta taky letí různě, jak se jí zachce. A někdy přiletí přímo na vás a pozabíjí vás. Takže to zničení těchto baráků není úplně bezpečný. Tak já tady koukám, že tady bezpečný to taky moc není. Hele. Parchant, on byl ve vodě na kraji a ještě si vystřelil. Podvod. Že bych tady někde přebrodil bezpečně. Potřebuju to vůbec? Ne, nepotřebuju. Ale tamhle asi budu muset. No, uvidím, zatím půjdu radši tudy, ať jsem v klidu. Ani vlastně nevím, když si zobrazím mapu, jestli se to pauzne. Aby mě někdo neodprásk zatím, co koukám do mapy. Tady se někdo plaví. Tady někdo hlídá. A tohle je nějaká želva, nebo co to je. To je jiná mize. Jsme nikdy nezjistili, co to má být. Ale prostě trochu to tam leze, plave a nic to nedělá. Tak tady to odprásknu. Tady zkusím nějaký odprásknout, ale jo, dělá to krvavý šrám, jako ty jiskry, nebo prostě krev z toho cáká. Ale neumře to. Ale akorát mě to tady asi bude blokovat. Ne, dobrý. Tak co tady, nic tady nevypadá nebezpečně, takže jdu. Někdo vyběhne určitě. A tohle ještě jde, ale u toho baráku to bude horší. Kdo jde? Radši počkám, až si přijde. On je sice ve vodě, ale kdo ví, co by vymyslel. On by třeba podváděl. Tady je nějaká mrtvola. Ty se sem ženeš. Tak. Nic není. To je jenom dekorace. Tak. Někoho slyším střílet. Tady. Tak, bezpečně, hezky z dálky. Půjdu takhle po malých kousíčkách. Nebude tohleto past? Tohleto políčko přede mnou? Tady to? No, já to schválně přelezu, uvidíme. Není. Ale pokud já vím, tak většina pastí vidět nebo poznat nebyla. Takhle pouhým pohledem. Tak vy mě nevidíte nebo co? Pojďte. No a teď jdou, když... Tak. Jsou tu jí, já to risknu, půjdu blíž. Tak, těch ptáků tam... Už tady budu u baráku. Pojď. Tak, ty taky. Dobrý. Ono, i když... Ježiš, on byl tady schovaný v křoví. No, i když je netrefím tady tou střelou přesně, tak ono je to stejně sejme, takže je to... Docela bych řekl, že je to tady trefuje líp než námize. Námize jsem se občas netrefil a stále mě to žilo. A moc to neovlivníte, protože oni střílejí takhle jak pidlouky. No a tady už je ten barák s těma dveřma. Rozhodně. A tady leží granáty, tahle ta bedna za barákem. Takže teď jsou dvě možnosti. Buď se tam vydám, seberu je a hodím na to granát. A nebo je nějak odpálím odsaď a oni mě zabijou dveře. No a teď bych si teoreticky mohl rozdělit ten tým a nechat tady pár lidí, kteří budou střílet. Ne! No tak se to vyřešilo samo. Nějakou zbloudilou kulkou jsem trefil tu bednu.
A netrefily mě ani dveře, které vylítly těsně kolem mě, takže je to dobrý. Ještě zabiju tady ty dva a mělo by to být hotový. A zůstanou tady sudy, který kdybych sebral ty granáty, tak bych to mohl ještě odbouchnout. Ale za to asi nejsou žádné body ani nic, takže je jenom taková demolice. Tak, tady máme povýšení. Jinak to, že jsou useklí tady ty odznaky, nebo co to je, tak to asi tak má být, protože námize je to celý, ale tady na tom snesu se to asi nevešlo na obrazovku. Tak jsou takhle useknutý. Tak jdou další rekruti. To a teďka ale už jsou rozhodně zpomalení. A nestíhá. Jak zalezou za kopec, tak se to trošku zrychlilo. No a když už jsou tam, tak já to nebudu odmačkávat. Jestli mi dají čtvrtýho vojáka schválně. Ale daj. Jo, takže teď jdu se čtyřma. A tamhle nahoře, to home 56, to je asi kolik jsem zabil nepřátel. A kůnule, že mi žádnej neumřel. Takže já to odpálím. A nový prostředí, zima. Tady se kloužou. Jdeš s vojákama někam na nějakou stranu a tam bruslej a vůbec nedělají to, co člověk chce. Občas. Takže musím všechny zabít a zničit všechny budovy. Fáze 1 z 1. Takže dobrý. Já jsem si to splet. Já jsem nechtěl jít. Já jsem chtěl střílet. No, jenže já, tady je barák se dveřma, já potřebuji granáty. Já se podívám na mapu. Když tady by se hodila ta myš. No, ale on se tam klouže. Já jsem myslel, že mi někoho zabije. Já jsem se podíval na mapu. Doufám, že... No, tak kde jsou ty granáty? Ty budou určitě někde úplně dole. Takže já půjdu sem. To je šílený. Zlatá myš teda. Co bych za ní dal? Ale granáty. No, to je tak, když je nechci odprásknout, sakra, dělejte. Už mi jeden umřel. Dobrý, dobrý. Ještě tady ty sem seber. Ne, pojďte, vy blbci. Oni se tam zasekli. Ježiši, co děláte? No, tak, super. Ty blbci se zasekli do baráku, granátů a u nepřátel. Nejhorší, co se mohlo stát. No, ještě se tady kouzej, sakra. Já neumím házet granáty, to musím... Čekaj, já jdu pryč. Tady se skočím dolů. Tak. Tady už není barák, že ne? Ne. No tak jsem se nemusel skákat, sakra. Nevadí. Ale aspoň, ježiši, oni jsou i tady. Takže jsem se musel. Kdybych potom tohohle posledního hledal, kde... Jestli to teda přežiju tady s tím jedním. No ale stačí trošku malinko komplikovaná situace a ta myš teda... chybí hrozně. Když se mi všechny ty vojáci zaseknou mezi granátama, nepřátelema a barákem. To je opravdu ideální. Nahoru, jdi. Co vy tady vyčumujete? Tak. A ty jdi sem. Tak. Tady je barák. A taky jsou tam granáty. Já to asi nebudu riskovat, že bych si je vzal, ale 4 by mi mohly stačit. Kde si tady bereš? A já to tam hodím, ale nevím, čím se hází. Já nevím, házet granáty. No to je dobrý teda. Hele, on nějak z toho neleze, já bych si mu vzít. Mám to risknout? To risknu. Zpátky zamířím. Tak, zpátky. Dobrý. Mám 8 granátů. Tak. A teď ještě zjistit, jak se hážou. Počkat, já jsem nějak moc blízko. Radši jdu kousek ještě dál. Takže zamířím sem a zkusím tohle tlačítko. Taky nic. Nic. Tohle je mapa. Tohle nic nedělá. Tohle je střelba. Možná k tomu musím vymáčnout. Jo. Tak je to podobný jako námize. Střecha. Že námize se to házelo obouma tlačítkama a tady se to hází taky obouma střelbou a chozením dohromady. Takže já se podívám na mapu. Takže ještě tyhle dva nahoře. Tak to musí vlíst někudy tudy. Tyjo, oni se tady rojejí. Bazuky mám radši než granáty. Bazukou můžu střelet
Ježíš, to jsem přesně čekal. Můžu střílet na dálku, ale kam jdeš? Ale granátem jenom ještě tak blbě, obloučkem. Oni jdou vždycky pryč, když já je chci zabít. Já tady musím trochu vyčistit. Je to tady přelidněný, tak? Tak. Takže teďka... Podívám se na mapu. Kde je nájezd? Támhle na konci za barákem. Tak já to vemu ale tudy. Protože se bojím. Někdo tam někde pifá. Zrovna tady. Dobrý. Ještě jsem šel jemu do zad. Tak vylez to. Je to... Ježiš, on to nevylez. No jak je to do kopce, tak mu to jde blbě. To je vymakaný tohleto. Tak pojď. Tak. No, vidíš, že jsi to zvlád. No, a tady bych byl hezky v bezpečí a bazukou bych to odpálil. A teďka prdlajs. Tam nedohodím. Můžu klidně zkusit. Tak zabířím až sem. Hodím. No, aspoň jsem se jmul nějaký eskimáky, nebo co to je. Tak je trochu pokosím. Pojď. A hele, tamhle ten to dostal jenom tak, že ještě žije, se tam trápí. Já můžu dodělat, anebo to můžu nechat. Teď mám čas někoho dodělávat, potřebuji odpouknout dveře. No, dveře jsou v čudu, tak je to dobrý. Tak já ho dodělám, když tady dělá takový kravál. Tak. Tyhle ty pokusy. Hele, já jsem rekrut, všichni mý povýšený chcípli. Já jsem zelenáč. No a tady je právě ta voda, která, kde je i ta mělká voda. To je tohleto světlí, takže do toho, když vlezu, tak z toho můžu pořád střílet. A tady v prostředku, to je ta hluboká, ze který už střílet nejde, takže s ní hnedka musím vlíst. Tady pojď dolů. Teďka oni se tady budou rojit o 106, protože už je to poslední barák, takže všichni se rodí z něj. Tam asi ještě nedohodím. Radši nebudu riskovat, popojdu se, to už bych mohl dohodit. Doufám, že mi nespadne na hlavu střecha. Dobrý? Jo. Uf, jeden človíček, jeden nováček, to zvládnu všechno. Tady je pohřeb teďka. Všechny tyhle vymakanci by umřeli. Kdyby se nezasekli do baráku, tak by se to nestalo. No a jediný nováček je povýšený. No a už jsou tady hroby. To ty rekruti se za chvíli vůbec nehnou. Se tam jenom zaseknou a bude konec. No. Ale teďka už mám hodně rekrutů. Nahoře číslo ukazuje, že mi umřeli 3 celkem a zabil jsem jich 122. Nepřátel. Tak, 4 vojáky mám. To jo, nováček zabil 55. No, to byla ta mise, kde se to dalo. Tak a teďka už zase nejsme v zimě, ale v džungli. Ta se mi líbí víc. Čtyři fáze má tato mise, no to je pěkný. Musím zničit nepřátelské budovy, ani nemusím všechny zabít. Tak. A ještě oni jak se jenom takhle rozhlídnu, jestli je nějaký velký nebezpečí. Nemusím u toho střílet. Oni jak střílej, tak nestřílej všichni, že by se střídali 1, 2, 3, 4. Ale někdo se vždycky ulejvá. No tady vypadá, že se ulejvá ten vzadu teďka. Střílí jednou a ostatní dávno se vystřídají. U nic, až teď. Ale to je asi jenom náhoda. Já jsem se chtěl podívat na mapu. Tam nebudu muset přelíst na tu pláž určitě. No, takže tady budu nepočkat. Já mám zničit jenom baráky.
že baráky nejsou vidět ani na mapě. Tamhle to vlevo dole nebude barák, ten to vypadá jako les, tak uvidím. Takže já se vydám třeba sem. Tady už by mohly být ty pasti, jestli jsou teda i v této verzi hry. Určitě budou. Nějak podezřele tady nikdo není. Hele, co to je? Radši je zabiju. Ještě by mi vpadli do zad a copak? Tak. Jsem vyřídil. Jež zase se tady chcete zasekávat. Tak, co se tady děje? A hele, a já nemám granáty. Oni mě sebrali. Tak, tady to nikam nevede, nebo to někam vede, já se sem půjdu podívat. Možná tady budou granáty nebo bazuka. Takže jeden barák jsem objevil. Se ještě podívám na mapu. Jo, takže tamhle je barák. A tady dole něco taky může být, takže já se sem podívám, tam někdo sedí. Druhý barák. A granáty. No, tady bych si třeba měl rozdělit ten tým. Protože když si pro ty granáty půjdu takhle, tak teď někdo vyleze z baráku, střelí do toho a zabije mě všechny. Takže na to je dobrý rozdělit se ten tým. Tady odsaď ten granát nebudu házet, ono hodí blbě, zasekne se to tady do stromu a zabije mě to. Radši tady, kde na to dobře vidím. A i teď bych měl zase na Amize bych buď rychle utek. To jsem přesně chtěl teďka říct. Bych rychle utek, protože je nebezpečí, že na mě spadne střecha. Jenže tady s tím ovladačem, kdy můžu chodit takhle jak chromej, prostě neuteču. No, takže no, aspoň jsem ukázal názornou ukázku toho, jak to vypadá, když na mě spadne střecha. A tam může spadnout kamkoliv, ale zrovna se to trefilo na mě, no a když na mě spadne teďka i tadle, tak já radši zkusím utíct. To byly dveře, tam ten výbuch. Jo, hele. Barák je sice v celku, ale vypadly dveře, takže to je v pohodě. Aspoň by teda mělo. Ty lidi se rozhodně rodit nebudou, ale jestli to bere jako splněný mise zničený barák, ale určitě jo. A myslím, že tady bude ještě někde barák. Takže já jdu. Já mám takový pocit, že tentokrát to nepřežiju. Mě tady něco probodne nebo zabije a je po mně. Co je tohle, to nějaký divný strom? Radši jsem to pokropil. Jinak těma granátama můžu odbouchnout i tady to. Nevím teda, jestli tady v téhle verzi, ale námi ze jo. Jeden keř. Nebo palmu odpálit. A tady někdo pifá někde. Jsem byl, tady myslím, že musím přebrodit tuhle řeku. To je právě o tom, že ona je hluboká, takže z ní nemůžu střílet. A tam bude barák. Takže ještě se podívám tady. Nic není, tady někde, kde by se to dalo nejlíp přebrodit. Tady je nejužší místo. Pojď. To je parchant. Tak. Jak to vypadá tady dole? Jo, tamhle ještě nějaký most. Na ten nepůjdu. Někdo pifnul. Není někde u mě? Vypadá, že ne. Ale zní to zle. Zle. Tam bude ten barák, o tam teď se rodí a já to tady převlezu rychle. Teď on se tam určitě objevil a přišel. Zpátky, utíkej. Uf. Ještě to zkusím jednou. Jo, to by mohlo vyjít. Tak, dobrý. Ty, co tam sedíš? Mám dojem, že si pamatuju, že tam je ten barák. Podle toho, jak tam odtamtud chodějí lidi, tak určitě to je pravda. Ještě tebe potřebuji sejmout. Tak.
No jo, ale já odbouchnu ty, já je nebudu brát, já je odbouchnu, odstřelím. A nebo ne, já tam ani nebudu chodit, já tam nedošáhnu, já tam hodím granát. Teďka už na mě nemůže spadnout. Dobrý. Ježišmarja, on je tam ještě jeden. No ještě mám granát, takže ještě to můžu udělat. Takže ještě dole musí být barák. Opatrně. Ten byl ve slepý uličce, takže musím tudy. Tady se někdo koupe. Pojďte. Poplavte. Mohli jste jít po suchu, ale vy jste tupí. No tak dělej. Pojď. Tak. Já si to tady pofrčím. Pojdu trošku. No, vylez, já tě vidím. On je tam maskovaný, když se nehybe. Tady jich je hodně, já nevím teda, jako jestli tohle to můžu přežít. Toho se nemusím bát, když je ve vodě. Ale počkám na něj, on si naběhne, dobrý. Tak tady ze zdola chodí. No jo. Tamhle taky sedí, ale tam nic není. Ježišmarja, co blbne, tak pomalu. No jo, je to tady. Doufám, že u toho je ještě bedna granátů, kdyby mi to nevyšlo, tak mi to musí vyjít. Na jeden granát musím trefit dveře. Že bych to radši vzal odsaď trošku. Tak namířím sem. Pau. Dobrý, jo, vyšlo to. Uf, zase jeden. No, nejde mi to moc teda, jako. Nejdřív vybouchnu u baráku, všichni skoro mrtví, potom střecha na hlavu. Takže všichni zabít, zničit budovy. Střílejte, zabíjejte. Tam mě to hodili. Dobrý, kouknu na mapu. Malinká mapa. Sakra, těch tady je. Tady pokropím. Tak, dobrý. Aha, oni tady nejsou granáty. Ale půjdu sem. No a vůbec teda nevím, jak bych to dělal pozdějiš. Protože tam budou i nepřátelský bazukáči a tam musím furt třeba... Tam musím třeba furt utíkat. Parchant. A mezi tím střílet a tady s tím ovládáním teda to teda... Teda nevím. Připěte. Tak já to rychle přelezu. To jsem neměl dělat, to jsem neměl dělat. Dobrý, dobrý. Tak, co je tady? To oni tady... Já mám granáty! Oni mi je dali! Dobrý. Tak to jsem tam nemusel ani chodit, mohl hodit granátáme z toho mola. Tak co pak bude teďka? Všechny zabít, všechno zničit. Tak, jak to vypadá? Tamhle dole jsou chýše. Vlevo. Tamhle vpravo dole bude barák. Ty chýše... Nevím, jestli je mám taky zničit. Asi jo. Prostě to tady vybombarduju všechno. Jestli mě tady něco neprobodne. Tohle zase vypadá jako nějaká past. A není. Jsem se špatně natočil. Počkat, musím si udat plán. Já musím stejně všechny zabít. Takže já mám nějak hodně lidí. Pět lidí. To se bude umírat. Někdo číhá. Prozkoumám to sem. Tady už nic není. Tak, ještě se podívám na mapu, jestli tohle... Jo, to vede taky do slepa, takže tam musím.
Tady někdo bude číhat určitě. Nečíhá. Divný. Podezřelý. Oni neumějí obejít tu překážku, takže když já namířím sem a jsem někde za rohem, tak oni se zaseknou. Tak, tebe jsem sejmul. Ty jsi tady schovával, ale nepomohlo ti to. Mám 5 granátů. Maskovaný. Co je tohleto za díru? Z toho buď lezou, nebo jsou tam jenom schovaný, anebo a tam do toho líst nebudu. Co je tady? Nalevo. Musím se tam podívat, kdyby tam někdo byl. Není tam nikdo, takže můžu zpátky. Někdo tady pife. Domorodec. Ale... Tady asi hodnej. A nevím. Že hází jakou jinou animaci smrti. Hezkou. Ty střílíš a seš u nich. Ale možná se tady jenom infiltroval. Tady to má dveře. A to radši obouchnu. Kde se, co to? Jau! On mi ho zabil. Tak teď teda budu ještě... Ne, nebudu zlej. A všechny zabiju a zničím, ale zlej nebudu. Tak. No to tady zase pifá. Půjdu dolů. Tam byl někde ten barák. Tady nic není. Takže zpátky. Tudy. Tudy to vemu. Kde jsi tam za? Ukaž mapu. Tam jsem byl. On vylez z té díry, ne? Já tu díru odbouchnu. Zkusím ji odbouchnout granátem. Možná z toho lezou furt. No jo. No ale to nemůžu odbouchnout, to nejde přece. No. Možná je to jenom tunel. U baráku, v baráku se narodějí, vylezou a tou dírou prolezou sem. Takže já musím zničit nejdřív baráky. Až potom tady ty lidi. Tady to jsou bažiny. Ale už nevím, jestli způsobí to, že mě to zabije. A nebo jestli mě to jenom zpomalí. Myslím, že mě to jenom zpomalí. On do toho taky vlez, takže by mě to jenom zpomalilo. Ale bedna. Nepůjdu tam. Je to moc nebezpečný. Jsem šel nějak moc daleko. Já to tady vykosím. Doufám, že mě asi nezabije střecha. Dobrý. Tady se ještě podívám. Nic. Takže tady. Tady je velká bažina. Tady na konci jsou myslím bazuky někde. Aspoň nám ji zabývaly. Mám dojem. Podívám se tam. Prdlajs. Tak nic. No. A nebo možná budou nahoře. A nevím, jestli vypadají... Myslím, že vypadají jinak, než ta bedna normální granátová. Takže já jediný místo, kde jsem nebyl, je tady nahoře. Já si to teda seberu. Granáty. Ještě si seberu teda tohle. Jen tak pro zábavu. Tady už mi nic nehrozí snad. A půjdu zpátky k té díře, všechny vystřílím a měl by být konec. 14 granátů. Tak, pojďte, pojďte, jste se nějak roztahali. Vždycky k sobě, tak. A už je to tady. Pomalu, ne moc dopředu, nebo se mi to vymstí. Tak, co tady ještě jste něco dělo? Ty tady chodíš a tamhle sedí jeden. Já ho moc dobře viděl. Tak, to všechno? Jo, dobrý. Tak, co tam máme teď? Poslední fáze z mise 4. Zase všechny zabít, všechno zničit a s 5 vojákama. Tekutej písek se to jmenuje.
Podíváme se na mapu. Bažiny, takže to není bažina, ale tekutý písek, dobře. A tady si pamatuju, že ty pasti jsou. Tamhle dole je barák. Že by byl jenom jeden, vypadá to. Uvidíme. Jo, jo. Tohle to. Tady mě někde potká nějaká past. Nejdřív mě potkají tady ty lidi. Cípli. Tam ty smrti těch domorodců, ty byly pěkný. Oni mi sebrali granáty, jsem měl tolik granátů. Hele, tady něco je. To je určitě past. Ale já si vemu... To musím vyzkoušet. Já si vemu jednoho človíčka. I za cenu jeho smrti. Ubik, ten ne, ten jeho... Ten, tady ten nějaký úplně nový. Tohle, rozdělím si to. Granáty mu nedám. Počkat, zpátky. Co se stane, když tohle, takhle, tak... Tak je bez granátů. Tak a jdu s ním sám. Tady na to stoupnu a ono mě to zabije. Já jsem to odprásk. Já myslel, že je to ten bodák ze země. No, jsem to chtěl ukázat, sakra. No. Však ono to bude ještě někde jinde. Jsem teda nevěděl, že to jde zničit. Ale možná to nebyl bodák tohle. Ale možná to byla nějaká nášlapná mina. To by dávalo smysl, že vybouchne. Bodák přece nevybouchne. Tak seber to. Dobrý. Mám takový pocit, že tohle má být bodák, ale není. Nějak málo nepřátel, mě to znervozňuje. Není tohle bodák? Zde chci dobrovolně napíchnout. Přelezou křoví. Stojí na křoví. Tak, kde to jsem? Tady. Takže já se podívám úplně doprava a pak půjdu k tomu baráku, který odbouchnu. A cestou to vemu tam... Aha, to už jsem tady. Dobrý. Tak pojďte dolů. Ne, oni se tam zaseknou. Tak pojďte zpátky. A co ty? No, tak. Jdeme. Už je tady nepřítel. Tady něco bylo dobrý. Zapte ho. Vemu to sem. Tady bokem doleva byla nějaká cesta. No já vím, že tam jste, ale... Čekat, podívám se, jestli to vedlo dolů. Jo, vedlo. Tak jdu sem. Ten mě nevidí, možná tady nic není. No, radši sem ještě zajdu. To tady pokropím, on může splývat s těma stromama. Tak, ten nemůže prostě mě ohrozit jednou za minutu pifne a to tady kropím. Ale jak víme, granát, granát, uteč, uteč, uteč. Tak on mě nemůže ohrozit. No. Ale jsem netušil, že má granát. Mě překvapil. No už jsme jenom tři. Dva umřeli. Ne, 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 nezabíjejte mě. Dobrý, já vám sem dám jenom takový dáreček. Jdu na opravu dveří. Zadu. Jo, sejmuli ho dveře. Tak, teď si podívám tady dolů. Bazuky! A ještě něco jsem zahlíd. Zahlíd jsem past, takže to si musíme ukázat. Barák už tam doufám není, takže někde bude zatoulaný ještě člověk. To se nemusím bát, že by se tam rozmnožil, takže já si vemu bazuky. Ne, ne, pojďte zpátky! Zpátky! Ono ho to zabilo. On se utopil. Tak to jsem nevěděl. Ale dává to smysl, že jo?
tekutý písek, to v tom si člověk hrát nemůže. No tak tohle je jenom návnada, která na mě zapůsobila, odprásknu to. Tak, teďka, aby jsme si ukázali, co dělá ta past, abych já zjistil, jestli je to ten bodák. Takže já někoho pošlu na smrt, tohle je jedno, to jsou úplně neznámý. Takže já to rozdělím. Granáty, že můžu. Takhle, musí Hektora. A s Hektorem půjdu na smrt. Ten druhý tady bude hlídat a číhat. Takže já jdu. Tady vidím nějakou pastičku. Hlavně než nestoupnout do toho tekutého písku. Tak. Já jako, že o tom nevím a jdu přesto. On zakop u klous a tomu zachránilo život. Že to projel pryč. No takže to není bodák, takže to je nějaká klejmora nebo něco takového. Nastražená bomba. Ale to asi změnili, protože tohle to si nepamatuju, že bych na Amize měl. Na Amize byly právě možná i tohle, ale hlavně tady v tom levelu byly bodáky. Ale třeba si to pamatuju jinak a možná je to změněný. To je nakonec jedno. Protože takovýhle věci bych si určitě všimnul, jako jsem si toho všimnul teď. A je to hotový. Ale námi se mě to občas probodlo. Tak, pohřeb. Docela dost mých umřelo. To jo, takhle na začátku, ale za to může, podle mě teda. Já určitě ne, ale to ovládání a povýšení. Hector odvážnej šel vyzkoušet, co to tam leží a přežil to, teď si to zasloužil nejvíc. No, už se tady plnějí hroby, ale rekruti furt přicházejí, takže je to dobrý. 240 už jsem jich zabil. A 10 mi jich zabili. A tamhle mám vlevo nějaký hrdiny, to jsou asi ty žebříček těch, který zabili nejvíce nepřátel. Jo, teďka mám misi jenom se třema. A hele, ten novej už není úplný zelenáč, nebo se mi to zdá? No, odstartujeme to. Zima. Přehledná, ale klouzací. A hlavně tady už to bude s těma bazukama určitě. To s tímhle ovládáním opravdu bude hůř. Takže se třema vojákama musím všechny zabít, všechno zničit. A 62 mám v záloze. Fáze 1 se ze 3. Tak, podívám se na mapu. A jaj, to je s bazukama. No, tak tady jsem asi skončil. Tady se rozhodně rozdělím. Tady jsem to dělal třeba tak. No, granáty. Rozdělím. Tady jsem to dělal tak. Svému. Tady ty, asi. Že jsem si vzal jednoho, s tím jsem ukradl bazuky někde. Proběh jsem to, všechno jsem to prostřílel. Jenže tady s tím, když já ukážu, běžte sem, tak rychle nezamířím tam, kam chci střelit. Takže teda nevím, jak tohle to dopadne. Ale já si vezmu asi radši tohle jednoho. To bude bezpečnější. Abych to oblít. Já nechci. Tady je normální. Sem. Má různé taktiky. Číhat, jo. Blížit se. Tady někde bude bazukáč. Já to vím. Zatím není, ale tamhle je dole. Dole se můžu schovat, takže já to takhle projdu. Tak posuň se ty v obraze. Pomalu to leze. Tady se schovám. Ale barák. Hodit. Nestřecho. Jo, dobrý. Střecha tam zůstala, takže mě neohrozila. Odprásknu. Ale oni tady nejsou bazukáči. Už jsem na konci. Kam to střílím? Ježišmarja, pojď.
To je nějaká překážka neviditelná. Podívám se na mapu. Nejsem na konci, tak to ty bazukáči tam ještě můžou být. Co to tady je, sakra? Si pak přijde a sejme mě, ani nebudu vědět jak. Když na to vlezu, no nic tady není, ale střílet přes to nejde pořádně. Tam jsou granáty. A tamhle jsou bazuky. Já to musím nějak... Já nevím, já se bojím. Ne! Já když nestřílím, tak mě zabijou a když střílím, tak chcípnu. Rychle, rychle pojď dolů. Nezasekávej se. Dobrý, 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 dobrý. Pojď tam granát. Uteč. Střecha. Dobrý. Uf, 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 uf. Ježiši, ty nechoď. Posuň se v obraz, tyjo, v obraz leze. Přehodím to tím granátem, tu střechu, já to zkusím. Se to přehodí. Nepřehodí. Musím do dolů. Sem. Dveře. Dobrý. Střecha zůstala, nevadí. Dobrý. Takže tohle by bylo. Jelikož mám bazuky a bazukáče tady nevidím zatím, doufám, že tady nejsou. Takže tohle odbouchnu. Musím si je tady vybrat. Tak. A bazuku. Utíkej! Utíkej! Pár hand granátovej. Hele, sněhuláka, toho taky můžu odprásknout. Jsem na konci? Nejsem. Ale tam už vypadá, že nejsou baráky. Já toho sněhuláka odprásknu, si musím ukázat. Ale on je předtím nějaký herbol, sakra, musím popolíst. Ježiši, nechoď, teďka střílím do sněhuláka. Ale, pau. Sněhulák letí. A kdyby mi spadl na hlavu, tak mě zabije. To je podobný jako střecha. Je to všechno? Není. A tohle rozbíjet nebudu, to bych možná mohl ještě potřebovat. Někdo někde pifá. Ještě si to rozmyslel a šel na druhou stranu. Jsem byl v hluboký vodě zrovna. Tam někdo sedí. Nevypadá jako bazukáč. To by asi vypadalo nějak jinak, ne? Haló? Já si vemu asi, že bych si vzal granáty, hodil to přes ten les, to asi nehodím. Doufám, že to není bazukáč. Sázím na to, že bazukáč by vypadal odlišně. Tenhle vypadá, že má v ruce prostě samopal. Tamhle to je bazukáč. Ten má něco v ruce jinýho. Jenže já mám taky něco. Tak. Já si jenom takhle popolezu. Vůbec o mě nevíš. Pif. Bazukou do hlavy. Že on tam bude ještě jeden a já už nemám bazuky. A sakra, to jsem asi neměl plejtovat na toho sněhuláka. Nevadí. Musím odvážně. Ježišmarja. Nevím, jestli jsem to udělal. Odvážně zabij ho, dobrý. Ještě, ježišmarja, tady je. Rychle, utíkej, utíkej, utíkej k němu. Zabij ho, dobrý. Uf. Tak jsem to zvlád. A mám teda velkou radost, jak je vidět. No, taky na tomhle ovladači to šlo. Jakž takž. Takže co tam máme dál? Barmy bazukas. To bude něco s bazukama. Mi to tak jako říká něco. Zase všechno zabít, všechno zničit. Teď jsem zvládnul takovou těžkou bazukáčskou věc. Jak to vypadá? Aha, takže barák nalevo, barák pode mnou, barák levo dole, barák vpravo dole. Jo, tohle je... Ježíš Maria. S tím bruděním všude. Všude samá voda. Takže já jdu sem. Tady jsem si taky rozděloval tým. Snudím granát. Doufám, že tam dohodím. No, dobrý. O, střecha. Ještě odprásknu tady to. Co to tamhle je? Bazukáč! Bazukáč! Uf!
Nečekal jsem ho tak brzo. Tak sem hodím granát. Vysadím jim dveře, tak. No a já se rozdělím někde v bezpečí. Protože chodit s víc lidma, oni jak se roztáhnou, tak když na mě potom bazukáč vystřelí, tak ty, co jsou vzadu, tak ty dostane. Já jsem mu tady nováčka. Rozdělím to. Že nechám mu granát. Tak. Kam střílíte vy, tupci? Tady nikdo není. Tak, oni tam doufám přežijou. Když tady nikdo není. Tak ještě se podívám na mapu, jak to vlastně vypadá tady nahoře. Tady už nic není, ale tamhle nahoře by mohly být granáty, bazuka nebo něco. Co? Ne, je tam jenom nějaký... Tohle to. To je nic. Takže já jdu dolů, skočím. Tak a kam půjdu teď? Mohl bych vlevo to nějak prozkoumat. Tady vpravo, dole budou všude bazukáči určitě. Musím stejně nejdřív zničit baráky. Ale já se tam stejně podívám, možná tam něco bude. Tady to můžu bezpečně přebrodit, tady je mělko. Kdyby tady něco bylo. Je tady bazukáč! Au! Ne, tak to jsem nečekal. Tak bazukáče jsem nečekal, dobrý. Takže, Hektora tady ještě nechám, ten si odsloužil minule. Tak půjdu s Elroyem. Půjdu dolů. Tady to vypadá bezpečně. Tak. Tady se skoč, žádný slejzání nebude. Tady se podívám k těm barákům, jestli tady nejsou nějaký bedny. Vypadá, že tady nic není. To není dobrý. Potřebuji bazuky. Potřebuji chodit opatrně a střílet na dálku. Tady totiž někde bude číhat bazukáč v tom ledovém prostředku. Tady začínají lesy. Asi u baráku budou bedny, ne? Bazuky jsou tam. Nebude tady bazukáč? Dobře. Tak. Ježiš, tady je. Jsou otevřené na prázdno dveře. Seber to! Dobře, jako nezbírej. Já půjdu sem, zničím to a jestli mě zabije střecha, tak teda... Ne, dobrý, zůstala na svém místě. Takže teď to v klidu můžu sebrat. Ne, já to nebudu sbírat. Náhodou mě zabijou a já bych to pak neměl jak dodělat. Takže já to nechám pro toho dalšího, který by sem když tak šel. 7 bazuk mi bohatě stačí. A tady musím, co je tohle? Tady musím totiž hodně opatrně, protože... Tady někde bude číhat bazukáč. Už je pozdě. Na opatrný postup. Kam to vůbec jdu? Úplně na druhou stranu musím, ale to bych potřeboval tamhle přelíst. To přece nepřeborodím, tady to velký. A tam nahoře, jak jsem to přelézt, tak tam číhal bazukáč, který mě zabil. Uf, uf, uf. Zázrakem jsem to přežil. No a tady číhal taky bazukáč, který mě sice nezabil, ale je mi to na prd, protože já to tady nepřebrodím. Takže bych tam došel bazukou. Co když si vlezu ještě sem? Ne. Když se tady začnu přebroďovat, tak to dopadne špatně, já to vím. Já radši tam nebudu koukat, abych neodkryl, když tak někoho. Ale já to zvlád, já to zvlád, já to zvlád! Ty ho málem netrefil. Tamhle bazukáč. Nevidí mě. Dobrý, dobrý. Ježíš, oni tam mají lizoucí díru. Cipněte. Rychle, ježiši, zase. Kam to mířím? Pojď. Tak, schytej to. Barák. Já nevím, já bojím. Zabij ho, dobrý.
Zázrakem jsem to přežil a vykuchal je. Takže, když se teďka podívám, baráky jsou zničeny. Takže teďka už jenom zabít všechny. Tamhle nahoře bazukáč a v prostředku bude něco určitě. To už bych mohl dát. Co je tady to? Že bych se tam podíval? Nebudu tady jak kůře na střelnici? Určitě budu. Ale neslyším nic střílet. To znamená, že možná už tam bude... Jo, tady ještě lezoucí díra. Ale z tý nepolezou, když nemají barák. Takže mně se zdá, že tamhle nahoře bude ten bazukáč. K němu se blížím. A to by mohlo být všechno. A tady ještě jeden. Střílej! Já jsem dal mapu. A teď přijde smrt. Teď je konec. Letí na mě bazuka. Já místo chození jsem dal mapu. Já to přežil. Dobrý. Ale to nebyl on. To nebyl ten, co mě minule zabil. Ten, co mě zabil, je tady nahoře. Já o něm vím. Toho zabiju takticky. Pomalu, po malých krůčcích se tam dostanu. To je on. To nebyl on. To byla nějaká návnada. Ale je tam. A nebyl poslední, sakra. No to byl ten, co mě zabil, no. Takže tady bude ještě někdo. To není dobrý. Uteč. Ježíš, ono to ještě furt není všechno. Zabil jsem ho. Když řval, no. Takže teďka to mám prolezlý všude, jenom tamhle ten prostředek nemám. Jo, takže bazuky už taky nemám, takže já si vemu. Mám riskovat jeho smrt, on je povýšený, já nebudu riskovat. Tam radši dojdu tady tím. Tam bude určitě někdo na těch krách. Já jsem na druhé straně. Nahoře to přelezu a pak se podívám dolů. Tak tudy to vemu. Doufám, že tady není nějaký druhý bazukáč. Ne. Byl to opravdu on. Tady si můžu dovolit to přelíst takhle. Tady už nikdo není. Podle mě tam bude nějaký bazukáč, který stojí na místě a čeká. Někde tady. Tady. A to není bazukáč. Pojď ke mně. A vy jste tady dva. No pojď. Na pipipi. Tak. Hotovo? Furt ne. Sakra, ještě tam někde je. To je on. To je ten bazukáč. Jenže já nemám bazuku, takže buď si vemu bazuku a zabiju ho bezpečně. Jo, je to blízko, já ho radši zabiju bezpečně, ještě by mě sejmul. Tak, tady to přelezu, tady si vlezu. Když on neobejde ani tady ten kousíček. Tak, a tady na těch stromech je ale vidět, že je to už trošku ošizený. V té džungli jsou ještě víc vybarvený a tady už jsou takový horší. Tak, kudy já to vemu? To tady takhle prolezu. Teďka on bude někde tam. Sakra. Myslím, že bude tam. Mám tam střelit jenom tak na blind? To asi ne. To zkusím sem. Nebude dole? Ne. Tam bych ho neviděl. Takže
Ještě. Tak, ještě kousek. Tak, kde seš? Jak to tady vypadá? Jo. No, už tam skoro budu. A je to. Jo, dobrý. Tak to byla zase akce jednoho člověka. Tak, poslední fáze z páté mise. Znič budovy jenom. Vždycky než se zorientuju. Mám granáty, mám. Radši půjdu trošku blíž, aby mě to zase mohla ta střecha zabít. Dobrý. Tak, jak to tady vypadá? Ježíš Maria, to už jsem tady. Tady bude speciální věc. Tohle jsem zničil. Já musím na druhou stranu. No tak tohle vůbec teda nevím. Tady bude totiž auto, by tady mělo být. Já se zase rozdělím. Já si vemu tady ty nováky. Nováky, ne, nováčky. Dám jim polovinu bazuk. To jim bude stačit. Granáty si nechám. Jo, a to je taky věc. Oni jak tady hlídají, když je tady nechám. A mají bazuky nebo granáty, tak oni je klidně hážou i na obyčejní lidičky, takže vyplejtvají všechno. Ale nepřítel. Tady bylo jenom zničit baráky. To znamená, ne, to jsem nechtěl, jsem chtěl mapu, že ten barák bude asi tady dole a tamhle. To nezní složitě, ale asi bude bazukáč. Kdyby se tam nezastavili a kdybych s nima šel dál, tak by byli v bezpečí. No, takže já zase musím udělat armádu jednoho muže. No. No, ale já jsem ho dostal. Aspoň myslím. Tam bude další, že jo? Autíčko. Musím odbouchnout nějak tak. Aby to nezničilo to auto, dobrý. Bazukáč. To nevypadá dobře. Zvolím si bazuky. No, na druhou stranu. Jezdit s autem mezi bazukáčema, to není dobrý. Jenže já to nepřebrodím. No, jako můžu to přebrodit, ale bude to nebezpečný. Musíme si ukázat auto, takže tam musím jít. Normálně bych šel třeba tam úplně horem a snažil se to přelíst. A pak bych to normálně odprásk. Ale chci ukázat auto, takže musím jít sem a to bude moje smrt. Takže já půjdu takhle pomalinku. Kde seš ty, parchante? Pojď sem. Ukaž se. Tak. Já jenom se tady takhle proběhnu. Kdyby tady ještě někdo někde otravoval. No. Dobře, no. Tady přes ten skokánek mám právě s tím autem jet a vyskočit. Přeskočit na druhou stranu. Jenže tam se stane jedna věc, a to ta, že tady s tím ovládáním to nebudu moc vybrat, abych tam něco zařídil, abych zničil ten barák. Takže mě zabijou bazukáči. Ale musí se na to věď. Musíme se tady projet autem. Musí to dá pořádně rozpálit. Takže já se tady... No. Tak. Teďka to musím rozžhavit. Zajel jsem ho. Utíkej, utíkej. Zastřelo. Uf. Rychle zpátky. Nebo někam.
Ještě kousek, nebo já nevím, jo, radši jo, kousek. Ne, tam byl bazukáč, kdybych šel doprava, dolů, tam nikdo už nebyl, sakra. Mohl jsem to zvládnout. Tak znova, no. Pojdu, hodím granát. Tak, rozdělím se. Teďka už je to jedno, všichni umřeli, takže tohle jsou nováčci, ale už, i když jsou to nováčci, tak už mají tu hodnost. Tak. No ale tentokrát už trošku vím, o co tady jde. Tady je bazukáč, takže já se nesmím zastavovat, musím běžet furt. Já jsem myslel, že už tam bude. Tak dalšího na porážku. Dobře, tak nejdřív zabít vojáka a pak nezastavovat. Ty parchante, tady to máš. Stálo ti to za to, tak a teď nezastavovat. Utíkám, utíkám, utíkám. To, že mě zabil. Když mu takhle běžím naproti, tak by mě zabít neměl. Sakra, samý podvody se mi tady dějou. Nechci mapu. Tak, no zase. Tak dobře, zpátky, rozdělit, hotovo, jdu. Takže, tam odbouchnu ten barák. Nevím, jestli se mám snažit ještě o tu akci s tím autem. Takže ze zadu odbouchnu dveře, nevím, jestli mi to vyjde. Jo, vyšlo. Dobrý, takže teďka musím sem. No, teď to vyšlo, teď mě nezabil. Tak, tady bude ještě jeden. Jeden bazukáč. No, zase mi to vyšlo, proč mi to předtím nevyšlo? Možná když střílím, že se jdu pomalejš, nejdu. Tak nevím. Tak, tady jsem odbouchnul ty ploty, takže se mi líp vyjede. Tak, jestli mi to ani teď nevíde, tak pak to zkusím podle sebe. To znamená tou taktikou přebrodění a ne přeskočím. Takže já to rozpálím. Rozjedu ho, tak. Ty parchante, tebe taky rozjedu. Já jsem ho netrefil. A sakra. Zajeď ho. Dobrý. Uf, les. Na tomto ovladači jsem ho zajel. Já nemám granáty, nic. Sakra. Budou tady, doufám, někde. Zatím to nevypadá teda. Zatím to vypadá jenom... No, hordy nepřátel. Co tam stojíš, pojď. Tak já to tady budu se takhle projít obejít dokola. Doufám, že tam něco najdu. Aspoň u baráku. Dolů! Doprava! To už se nedalo. No takže teď mi nezbyde nic jiného, než to přebrodit, protože auto mám na druhé straně. Takže... Ježíš, tamhle jsou ještě bazuky. Tak já vystřelím jednu kulku na něj a trefím přímo bazuky. Tohle sejmu. Tohle sejmu. No a teď to chci přebrodit a to nevím, teda nevím, když se tam roje jak ďáblové. Taková dálka. Dáš to. Utíkej, plavej, kraula. Onem, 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 onem. Ať seš v mělčině dřív než oni, dobrý. Uf, uf, uf. Neklouzej se, sakra. Tak, teďka to jdu odprásknout. Ten barák zpropadený. No jich je tady moc. Zabít. Nahoře.
vystřelím bazuku, třeba to trefím. No ale dveře tam zůstaly. Granát! Tak, oni jdou po mně granátama a vším, tak to už nešlo. No tak tady jsem se zasek teda. Tentokrát to udělám ale podle sebe. Granát. Odpráskní dveře, dobrý. Zaběhl střechou, paráda, teď to jde. Teď to hraje se mnou ta hra. Rozdělit. Tak, teď už vím jak na to. Tady bude voják, toho odprásknu. Pak teprve bazukáč. Pojď sem. Říkám, pojď sem. Neseď tam. Tak, teď jdu na bazukáče. Já jsem se nestihl rozběhnout, on už mě viděl. Tak, ještě jednou. Potřebuji bazuky. Bazuky nepotřebuju. Granát potřebuju. Tak. A teď se nezastavovat. Říkám nezastavovat, on se zastaví do stromu. Utíkej, utíkej. Vystřelit. Dobrý, ani si neškrt. Ne, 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 tam nechoď. Hoď sem granát. Ne! Dobrý. Takže tohle tady nechám. Ježíš, já jsem mu dal 4 bazuky, jo. Tak a půjdu s těmadle. Ne. Já ještě rozdělím a půjdu jenom s jedním. Tak. Tým Puma. Fialová Puma. Tam to je had a tam to je nějaký vorel. Takže já to prosvištím tady nahoru. Tady mi to minule vyšlo. I když je to docela dálka. No. A jdeme. Tak. Tady nikdo není, nikdo nic nečeká. Až na toho bazukáče. Střílej, střílej. Ježíš, on vystřelil v obě najednou, to jsem ani nevěděl, že jde takhle rychle. To je super, no. Já teď nemám bazuky. Ani granáty, ani nic, já to nemám čím zničit. Jestli tady dole není něco. Samozřejmě není. To je zakletá mise tohleto. A ještě mě zabije. Uf, jsem se tady zasek. To by byla moje smrt. Takže já to vemu tentokrát rychleji, že si teda tady odsaď vyjedu. Je tady nějak málo místa. Jo, v pohodě. Ale toho bazukáče jsem asi nesejmu. Takže já ho přejedu. Dobrý. Ne, do vody ne. Zajď ho. Bazukáč střílí z druhé strany. Tak, už je tady trošku klid. Já to zase rozjedu, zajedu bazukáče. Stejně bude dovolovat na mě střílet. Tak. On tam je další. Ty jo, já to snad nedám. Teď tam stačí přijít a sejmout. Ale schválně si teďka budu taky pidlovoky. Jednou vystřelím. Dobrý. Tak teď si vám ještě do zásoby bazuky. Zase to přeplavu. Ale teďka už je chytám hodně. Teďka už to asi nevím teda, jako jestli to zvládnu. Tak, utíkej. Tak tohle nezvládnu. Vlez do hluboké vody. Au. No, tak to je pěkný. Na to, že poprvé jsem to skoro udělal, tak teď to začíná být problém. Mám nápad. Udělám to trošku jinak. Tak, já si tady vemu člověka. A dokud tam ještě nejsou tolik
narozený. Tohle odprásknu, ten je tady nebezpečný. Tak půjdu počkat. Si tady vemu bazuky, ale tak půjdu odpálit ten barák nalevo. Uf, uf, utíkej! Tu na tom ledu to klouže, to je vymakaný. Na sněhu to neklouže, ale na ledu jo. Tak. Teď tady nikdo není, klídeček, akorát bazukáč. Nevím, proč jdu teda tudy, tudy vůbec nemusím chodit! Dobrý, žiju. Teď musím odpálit ten zakletej barák. Opatrně. Tak. A je po něm. Teď se přepnu tady na ten tým. Vemu si jedno. To je úplně jedno, co má, hlavně aby něco měl. A jdu s ním udělat to, co už jsem udělal tisíckrát. Tady zabiju človíčka, zabiju bazukáče a je to. Tak, utíkej. Teď byl po smrti a ještě střílí, co to mělo být. Ale nevadí. Já radši je ještě rozdělím. A jdu. Teďka už jenom odpálím ten barák. Sice tam bude hodně lidí, ale to by nemělo vadit. Už žádnej bazukáč. By tam neměl strašit. Tak. A teď se vsadím, že do toho střelím a ono to nezničí ty dveře. Zničí. Střecha ještě na mě, to už by mě asi nezabilo, když už tady mávám. No, tak tady bude hodně mrtvol. Macintosh, Bomber, Stan, Hector, můj oblíbenec. Ten to předtím zachránil. Tyhle ani neznám. Ty umřeli tak rychle, že jsem je nestihl poznat. Killer. Tak. Povýšení. Abdul. O. Goofy a Donald. No. Támhle jeden pěkný hrob. Kdo to asi byl? No, ale rekrutů přichází furt hodně. Jo, ten člověk už skoro ani neodešel. Ten, co je tam přijímá. Abdul 7 zabitých. Jdem na to. A nový prostředí, takže skály. Mise 6. Všechny zabít, všechno zničit. Fáze 1 ze 2. Grand Canyon. No, tohle si taky pamatuju a taky si pamatuju, že jsem to dost opakoval. Tady jsou taky bazukáči, takže já se radši rozdělím už hned. Myslel jsem, že se vůbec rozdělovat nebudu. A nakonec to dělám furt. A tady šli zabít nějaký ty důležitý... Tamhle, tady je... Jenže přes ten plot nemůžu. Ale on se myslím odprásknul sám, když jsem šel sem dolů. On mě vidí. To není bazukáč. Tak to nebyl on. Že jsem ho mohl odprásknout. Nebo on sám sebe. No, podívám na mapu. Barák vpravo, vlevo, dole. A tamhle je most přes propast. Přes propast. Dole. To někdo hodí granát nebo něco. Nějaká zrada se tady dělá, mám dojem. No teda ne. Dveře tady nebudou. Tak. Nic jiného tady není, takže já musím tudy. To je jediná cesta dolů. No. Jo, už vím, co se tady dělo. Tady totiž, když jdeš. Tady, když jde človíček. A tady to. Tady jaký zaměřovač. A nebo tady.
Tak to jsou díry. Tam tudy normálně spadnu a zabiju se. Takže to musím takhle obejít. Tak to je ta zrada, kterou jsem měl na mysli. Utíkej! Tady normální človíček, normální hráč si řekne, já jdu, co se mi stalo. Jdu, přejdu most a najednou zjistím, že nejsem. Bedínky granátů. Oni to přežili. Mě to tak vyděsilo, že jsem se málem nechal zabít tady od toho. Jsem nečekal, že ty bedny přežijou. Taky není bezpečný si pro ty bedny chodit, když je za prvý nepotřebuju. To já si radši vemu. Vždyť já mám bazuky. Vybraný. Jsem měl jenom jeden granát. Ten jsem vyhodil. Tak mi to... A ještě druhá věc, tady, když jsem si takhle rozdělil ty lidičky, tak oni mi právě vystříleli všechny ty bazuky do toho plotu. Tak se to naštěstí neděje. Ale když tohle má velkou kadenci, tak tady už je to málo, tady já jsem neměl chodit sám. Bazuk tam je hodně, no to bude mít smrt. No je smrt. Tak dole jsou bazukáči. A tamhle je barák. Jo, ten barák můžu sestřelit odsáď. Takže já si takhle povodejdu. Rozdělím se, vemu si Donalda. Půjdu sem, tady odprásknu nejdřív granátem tohle. Tak. Teď tady, já tam nedošám. Ale vemu si bazuku, udělám piv, pochcípe to, ještě piv, tak. A teď, to jsem měl udělat hned na začátku, aby se tam nerojili. A teď jsem měl teprve jít. To znamená, že baráky mám vyřešený. Ten dole jsem zničil, tenhle jsem zničil teď a tamhle ten taky. Takže teď už jen všechny povraždit a ty bazukáče, co tam jsou. Myslím, že jsou tam minimálně dva za sebou. A na bazukáče nemůžu chodit ve více lidech. To by mi ty vzadu chcíply. Teď zase tahle nebezpečná situace. Dobrý. Tak já nemám žádnou bazuku. To bych si mohl tady vzít, ale já se tam nedostanu. Já prostě poběžím. A chcípnu. Takže znova. Abdulla nechci, ten je povýšený. Takže jde Goofy. No, já se radši vám bazuku do ruky, kdybych chtěl střílet. Tak. Opatrně. Dobrý. Takže bych to vzal někudy jinudy, abych se tam podíval, a to vemu asi tady horem. No pojď. To tam toho moc neuvidím. Tamhle sedí člověk. To nebude bazukáč. Tak já tam prostě vlítnu. Tady něco je. Ještě. Jo, dobrý. Tak je to dobrý. Jenom tak trochu naslepo jsem střelil a je to. Takže co nás čeká teďka? Znič budovy. Jenom budovy, nemusím je všechny vymlátit. Mapa? Ježišmarja, to je nějaký velký. Mám něco? Mám. Granáty i bazuky. Nahoře barák, dole barák, v tom hangáru můžou být možná dveře a tamhle vlevo jsou taky. No, takže já se rozdělím. Abdulla necháme. Tak. Vemu si ještě do ruky toto.
bazuky, tyhle tady zatím všechno vystřílejí. Zatím se to nestalo, ale věřím tomu, že se to stane. Bazuka může střílet přes plot, tak to je dobrý. Jsem myslel, že ne. Takže tenhle ten barák je v tahu. Úplně dole je barák. A tamhle ty civilní... Nevím, jestli mám taky odprásko. A půjdu dolů a uvidím. Co to děje? Střechy tam lítají. Podezřelý ticho a klid. Hele, tudy se nedá jít. Zpátky! Bazukáč tam střelil do zdi, nebo co? A někoho sejmul. Slyšel jsem nějaký zařvání. Jo, tudy to jde. Nevyděsíš. Děsil. Utíkej! Dobrý, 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 dobrý. Tak, to znamená... Tebe tam můžu nechat, tady si seberu granáty, kdyby něco. No a to znamená, že tyhle baráky mám sejmutý. Co ten hangár? Ten asi dveře mít nebude. Takže pak musím tamhle do těch civilních. No, hangár nebude. Nebo to mám nějak zkusit. Tady vidím díru v plotě, tím bych tam mohl vlíst. Možná. Jo. Jo, ten nemá dveře. Tam nejdu. Takže já musím takhle sem někam. Tady budou určitě bazukáči po cestě. Radši půjdu rychle. Bylo tam, že mám zabít jenom baráky, že jo? Proto se o ně nestarám, o ty lidi. Utíkej! On střílí, že to neprostřelí, ale pak náhodou jednou ten plot prostřelí a bude to po mně. Bude hned po mně. Tam asi budu muset dělat džouru. No jo, oni z toho lezou, parchanti. Ale co jsem... Teď jsem to neprostřelil. Tak to bylo paráda. Stačilo se zaměřit na dveře, troje dveře a je to. Přitom taková velká mapa. No. Donald, chudinka. A jenom dva. Povýšení, Abdul bude povýšen. Goofy taky. Nifta jaký novej, Denzel novej. Tak už mám rekrutů tolik, že už se jich tam víc nevejde. Tak. Můžeme jít na další misi. Zase zima. Mise 7. Už jsem docela daleko. Všechny zabít, všechno zničit. Tři fáze tam. Tak. Koukneme na mapu. Ajajajajaj. Tohle je těžký. No. Takže, vemu Denzila. Tady budu potřebovat hodně bazuk, ale nevím, neumím to. Teďka, já nevím, jak jsou tam rozestavení, takže si vemu... Takže si vemu jenom tohle, možná jsem mu toho dal zbytečně moc. Ježišmarjadí. Uf. Oni už, jak jsem teďka daleko, tak ty nepřátelé střílejí o mnoho víc. Bude někde bazukáč, já to vím. No. Uá, tak to byl zázrak. Uf. Že jsem to přežil teda. Jsem přemýšlel, jak se hážou bazuky. Přitom mě měl na mušce. Já jsem ale stál u baráku, já jsem nemohl střílet, to by mě zabilo.
No, granát mu nedám, bazuky si rozdělíme a vemu si tohodle. Dám mu do ruky bazuky. Tak. Takže to byla taková smrt, kde se nedalo nic dělat. No, mohl jsem vystřelit tou bazukou a doufat, že ji nestřelím před sebe, ale to by nevyšlo. To by byla taky moje smrt. Uf, uf, uf. Neutíkej tam. Já jsem věděl, že tam něco bude. No a Abdul, chudák, můj poslední. Ne, mi umře můj nejvíc povýšený, to nechci. Sakra. Kde jste? Někdo tady střílí. Kde se tam vzali v té vodě, sakra? Ukaž mapu. No, tam asi museli být od začátku, jenom se tam brodili. Ale ten parchant. Tě zabiju na dálku. Tady někde jsi. Ono to nezabilo. Sakra. Uf, pojď do sucha. Takže nasouš hezky. Vylez nahoru. No a teprve jsem asi v půlce, to nemůžu dát. To nechci, mapu. No a nejsem ani v půlce. Mám jeden granát, jsou tam tři baráky. Tam ještě granáty budou určitě na sebrání, ale nevidím tuhle misi jako úspěšnou. Teda. Uteč, uteč, uteč. No takže tam je bazukáč, to víme. Takže já teďka musím utíkat. Sejmout ho. Tu kam letí až. Tady rozsekám to nějaký lítací bazukáč tohleto. No, takže teďka jsem v prostředku. Tamhle vpravo bude bazukáč. Ne, nebude, tam už jsem byl. Ale stejně je zabiju, to nejde, tohleto. Teďka mám holý ruce. Ještě to ovládání do toho taky nepomáhá. Zabít, přebrodit. Počkám, až vyleze hned do sejmu, abych pak mohl jít. Ona schvál nejde. Já nemám... Jo, mám ještě jeden granát. Dobrý, dveře pryč. No a teď už nemám nic. Teď mám holý ruce s kulometem. Taky když se sklouzne ten voják, tak nemůže střílet v tu chvíli. To taky docela v nepravej okamžiku nepomůže zrovna. No a co teď? Já sem stoupnu. Takhle si to prohlídnu. Tamhle je bazukáč. Kdyby do mě teďka střelil, tak zničí ten barák. A zabijou mě dveře. Oni, že takhle mě zabije. On. Ne. Nahoru. Já s ním jdu na smrt s Abdulem. Toho bazukáče se nezbavím. Kdybych měl bazuku, tak bych se ho zbavil. Krásně. Tady odsaď. Jenže já ji nemám. Nepadej dolů, nepadej, nepadej. Já musím doufat, že jsem nedostřelí. On se dostřelí. Oni mě zastřelej. Zabij ho, zabij toho bazukáče. Dobrý, je pojem. No, utíkej nahoru. Ježiš, on mě střelí dozad. Já to tady všechno pokosil. A pak mě zastřelí tenhle ten dozad. Ale asi bych to stejně neudělal. Možná
Protože kdyby tam nebyly nahoře granáty nebo bazuky, tak jsem vyřízený. No, takže tady to musím stejně, to úplný nováčci. Takže vezmu si jednoho a jdeme. Ještě si to změním na bazuky. Tak, bazuky. Se narodili ve vodě, tady byl ten bazukáč, ne? No jo. Tak. Není tady nikdo? Dobrý. Pomalu, takticky, jenže když na mě hodí granát nebo bazukáč na mě zkouší svoje triky, tak to už pomalu takticky nejde. Na pozdě jsem si všiml, že je tam bazukáč, tak jsem aspoň vystřelil, abych sejmul ty dveře. Což se teda povedlo. Já už musím jít s obouma, protože... Že s obouma tady nemůžu u těch bazukáčů chodit. Já to zkusím. Dám jim tu bazuku do ruky. Hele, já jsem neodbouk tohle. Tak to jim dám do ruky granát. Budu mít větší palebnou sílu trošku. Já jsem to neodbouch, protože... jsem... tam ani nedošel. Tak, takže teďka už mi zbývají bazuky. Já nevím, jestli mám chodit z... Kde se tady vzali? No, tak už jsem stejně jeden, už to nemusím řešit, už si nemůžu rozhodovat, s kolika lidma chci jít. Takže půjdu hezky s jedním. Bazukáč? To kde se tady berou dole? Sakra, odkáď. Ukaž mapu. Dva baráky, ty jsem odprásk. Tak kde se tam berou? Jedna bazuka, no tak to jsem si pomohl teda. Tady nic není? Není. Bazukáč. Jo, to je ten lítací bazukáč. No, tady to mám přebrodit takhle blbě. Tak já to zkusím, no. Tady běhá sem tam, třeba ho nenapadne i dolů. Nenapadlo, tak je to dobrý. Ale napadlo to jinýho. No, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Co je tohle? Vylezu nahoru. Tady není nic. Tady není taky nic. No a já už zase nemám ani bazuku, ani nic, takže to jsem zase tam, kde jsem byl. Abdul je po smrti, sakra. Pojďte. No. Jsem zase v té samé situaci jako minule. Když on to nemůže vyšplhat. Ještě spadne dolů. Tak znova. Tady na les a tady nahoru. Teď vyleze někdo asi ze dveří a sejme mě. Bazukáč. Ne, já tam nechtěl dolů. Ale nakonec radši jo. To
oni tady lezou, protože já to tady nemůžu nijak rozbít. Můžu zkusit projít kolem bazukáče, sejmout ho a zjistit, jestli tam nahoře jsou nějaký bedny s výbušninama. A jestli ne, tak zase. Hele, on rozbil svůj vlastní barák, to je blbec. Granáty, no. Já jsem se zrovna brodil vodou, takže jsem byl pomalej a nemohl jsem utíct. Začíná to být těžký. Ne, no dobře, tak já to zkusím se všema. Teď názorně uvidíte, co se stane. Bazukáč mě zabije. Já si potřebuji přepnout. Ale ona se ta hra naštěstí pauzne, když si přepínám zbraně. Takže v tom je to dobrý. Šest bazůk by mi stačilo. Tak teď jsem vůbec neviděl, co mě zabilo. Pravděpodobně bazukáč, nějaký někde. Aby mi nezačali docházet lidi. Musí bazuky. A nebo že bych to prošel nejdřív s jedním, jestli by to šlo. Dal bych mu jenom granáty. Abych měl dost bazuk až potom, až se dostanu tam, kam dál nemůžu. To bych taky mohl zkusit. Všichni jsme umřeli, vyčištěno. Takže. Tomuhle nedám nic. Půjde jako záškodník zničit bazukáče. To je jeho hlavní mise. To se tady zase vzal. Tam roděj v té vodě, nebo já nevím. Ježišmarja. No tak on mě vidí, já nevím, no jak daleko tohleto. No, musím to brát z té dobré stránky. Mám 6 bazuk. Ty parchante. Mám 5 bazuk. Tady je někde bazukáč nahoře. Tady s tím kopcem mají problém. Vyšplhej to. Uf. Když jsem o něm věděl, i když jsem s ním počítal, stejně mě vyděsil. Pryč, pryč, pryč. No, tak to bych stejně neutek, ale dobrý. A vím, že jsem ho sejmul. Na tebe bazuku plejtvat nebudu teda. Pojď sem. On nepůjde. Tam bude blbnout, až mě zabije. No a teď jde, když to nečekám. Zabít? On mě odpráskne. Dobře, takže další ponaučení. Nečekat ve vodě nikdy. Když na vás hodí granát, nepřežijete. Ty si vemeš granáty jenom. Půjdeš do akce. Zabiješ bazukáče. Tady zabiješ dalšího bazukáče. No. Tak to moc nevyšlo. Ty nedostaneš nic. Arný, tak to ne. Lofty půjde. Ty budeš... Arný na to musí jít.
Musím vyplejtvat bazuku tam na ten barák. Jak to? Co se to tady děje? To byl ten? Co je tady? Asi jo? Tak. Máš za to. Tak bude další, já o něm vím. Ne. Arnie mi umřel. A teď nemám nic. No tak já nevím, já se tady z toho asi nedostanu. Tyhle dva baráky zničím. Tamhle nejdál jsem vylez, už zbýval jenom jeden barák. Jenže jsem neměl náboje. No. To bude asi konečná, tohleto. Já už neumím vylíst ani tenhle kopec. Takže. Já vlezu sem a pak utíkám doleva. Měli. Ježiši. To je ta myš, no. Když nemám myš, tak nemůžu prostě zatočit a zamířit tam, kam chci. Tady to než zatočí, tak... A to je fáze jedna. Musím na to použít nějakou jinou taktiku. Vemu Morise. Ale co když s ním půjdu sem a hodím ten granát takhle přes ty stromy? Ne! Co když ten granát hodím líp? To on to nepřehodí. No, už granát nemám. No, takže můžu jít. Ne, můžu jít s ním taky, ale musím zabít toho bazukáče. Takže tohle taky nešlo. Tak. Jo, tady je díra. Z tý lezou parchanti. Tak proto. Co je? Mě odprásk. V obyčejně mě odprásk. Úplně normálně. Já se zase rozdělím. No, tohle bude jako její předposlední pokus, bych řekl. Na tamtoho bazukáče vždycky zapomenu. A on mě odsaď vidí. Takže si to s ním teďka vyřídím rovnou. Jestli si to se mnou nevyřídí tamhle ten voják. Se tady opruzuje. Cože? Neříkej mi, že přežil. Proto. Byla nějaká posmrtná bazuka jenom. A to odpálím. Málem mě sejmuli dveře. Pojď. Stejně tam lezeš. A mohl to udělat rovnou. Ne, tudy ne. Se problematický kopec. Tak. Sem vylezu. Teču. Dobrý. Takže tam to chcíplo. Tady je to chcíplý. Tam je to chcíplý. A já už zase nemám bazuky. Už jsem si říkal, že by to mohlo. Tak to můžu jít do rizika. Hmm.
Ale dostal jsem ho. No, tak tohle byla těžká mise, ale rozhodně na té myši to je prostě nesrovnatelně lepší. No. Svému 3 granáty všechny. Všechno vyřeším. Tady s gusem. Tady se mu bazukáče, jenom tak cvičně. No, takže mám po 3 granátech, už nemám žádný. Takže já si musím... Tyjo, to je rychlý tohleto. Ne, tady bude bazukáč. Tentokrát na něj nesmím zapomenout. Cípnul. Slyšel jsem nějaký hřev. Tak. Jako druhá možnost je taky nechat ty baráky tady dole. Živí. Aby se nerodili tolik, že oni sem přijdou dírou a zabijou mě. Au. No tak to ještě rychlejší, než to bylo. No, říkal jsem někdy, že to bude předposlední pokus, takže tohle to dáme jako poslední pokus a tím bych to uzavřel. Protože mám dojem, že se tady snažím zbytečně. Takže já si vemu někoho, tomu dám jenom granáty. Tak, jdu zabít bazukáče nalevo. To se povedlo. Potom potřebuji zabít bazukáče nahoře, vpravo, hodit tam barák. Já ani nezamířím tady na človíčka vedle sebe, takže jako jak s tímhle mám něco dělat. No. Dám mu polovinu bazuk, aspoň budu moct sejmout ty bazukáče. A když se mi to nepovedlo doteď, já možná bych to udělal tak, jak jsem říkal, že bych tyhle baráky nechal žít. Jak to, že mě vidí na takovou dálku? No, takže teď už toho moc žít nenechám. No, ale mohl bych, no, tenhle mě odpráskne. Tak. Tady bude bazukáč. Ani jsem ho netrefil. Dám to ještě jednou. Ještě jednou a opravdu naposled. Tentokrát to udělám jinak. Vemu si polovinu v obojím. V obojího. Tady si vemu rakety. Protože potřebuji zlikvidovat bazukáče. Uf, tak to bylo jen tak tak. Takže vlezu si sem. Sejmul jsem bazukáče. Tady bude další. To bych měl sejmout nějak bezpečně. Tamhle je vidět, ale odsaď ho netrefím. Musím sem. Tady zase nevidím. Musím ještě kousek. Ale tady ho snad trefím už. I s barákem. Což jsem teda teďka nechtěl. Ale dobře. Tak, tady nikdo není, tady mi vleze někdo dozad. To mi teďka nevadí. Tak tohle mi vadí. Dobrý. Takže já potřebuji bazuky. Potřebuji všechno. Zipy. Půjde na to zipy. Dostane všechno. Veme si do ruky samozřejmě. No, počkat, on by nemusel dostat všechno. Když se mi to podaří,
tak by se mi ten granát mohl hodit. Takže on dostane bazuky. Tři bazuky, to je stejně málo. Aspoň kdybych se mohl podívat nahoru a zjistil bych, jestli jsou tam někde k sebrání granáty, bazuky nebo něco. Klasika. Tenhle kopec prostě nevylezou. Tady bude Buzzman. Pará to, že jsem ho dostal. Mě neviděl. Nebo jenom tak vypadal, jakože mě nevidí. Tady bych mohl čekat, dokud... No, tady oni hážou granáty, to známe. Ale tentokrát... Tentokrát ty taky hážou! Dobrý, žiju. Tady bude někde Buzzman. Žiši. Podívám se na mapu. Ježíš, jsem teprve v prostředku. Jedna bazuka. Takže tamhle to nebudu ničit. Já nemůžu ničit ani tady ty dva baráky. Potřebuji vlíct nahoru a zastřelit ten nahoře. Respektive toho Buzzmana. To nejde dát. To už nejde dát. Já bych to krásně odpálil. Ale bohužel. Mě stejně nakonec někdo úplně tupě zastřelí. Tady ho bouchnu. Tak. Půjdu nahoru. Tohle teoreticky může zničit ten bazukáč, který je tady. To jsem přesně čekal. Že trefím mojí poslední bazukou ten barák. Jsem chtěl trefit bazukáče. Tohle už nedám, protože... On mě musel trefit, proč mě musel trefit? Teď jsem to skoro přežil. Ne, nezabij mě. Já teď si nejsem jistý, jestli jsem toho bazukáče trefil nebo ne. Jestli jo, tak by to ještě bylo dobrý. Ještě by tady určitá šance byla. To bych nesměl hrát takhle blbě, ale nemůžu chodit proti nepřátelům. Ty vodo, těch tady je. Jdeme. Ne, nezabíjejte mě, nezabíjejte! Sony to musí zvládnout. Je to možný jedině, když tam není bazukáč. Bazukáč tam určitě není. Že tam není. Jsem ho dostal. Ještě jsem ho dostal. Tudy se tam nejde, sakra, šel jsem původně dobře. Tak, tady to takhle prolezu. Přelezu. A za barákem budou bazuky. Já si je seberu a všechno to zničím ze zhora dolů. Bazukáč tam vypadá, že není. Tak na mě uděje granát aspoň. Trochu postřílím, ať to tady trochu prořídne. Hele, já mám jeden granát. Jsem si ani nevšim. Lepší házet granáty ze zhora dolů, než odsaď nahoru. Ježiši, utíkej. Jo, zvlád si to, jsi dobrý. Sony, neblbni, vylez to. Už to skoro máme. Už jsi skoro nahoře. Jo, jsou tady bedny. Hoď tam ten jeden granát. Dobrý, bude trochu klidu. Vememe. Dobrý, 4 granáty. Dobrý. Uf, podívat se na mapu. Dobrý, podívám se doleva, tam bude bazukáč, to mě zabije a je konec. Nic tady není, dobrý, takže ze zora dolů, zbombit je všechny. Bazukáči už tady nejsou. To bych ještě mohl dát.
přebrodíme, hodíme granátek. Dveře v tahu. Neklouzej se tam jak Jarin. Tohle je zničený, to jsem udělal já omylem. Dobrý, takže co máme tady? Přebrodit. To bude ten barák na začátku. Zbejvat, že jo, to vypadá, je to tady poznat. Možná jo, že je to takový rozčepejřený ty baráky. Tamhle ty dva dole nejsou rozčepejřený. Opatrně, opatrně. Sakra, tady je zase... Je tohle ale zničený a tamhle někdo hlídá. Teď zase musím brodit takhle blbě. Přes hlubokou vodu. Musí to vyjít. Rychle. Dobrý, zvládz to. Dobrý plavec, ježiš, tady je. Vidím granát daleko. Jsem tam nedohodil. Tak teď. Jo. To jsem přesně čekal, že jsem hodí granát. Ale jelikož jsem to čekal. Hodím jim taky. Teď by je měl stačit jenom pozabíjet. A měl bych to mít? Že stačí jedna kůlka a je po mně. A je to? Do prčice, ještě tam někdo je. Tamhle. Ale to nejhorší mám za sebou možná. Byly to tyhle poslední dva baráky? Byly. Takže dveře už tam nejsou. Tenhle mě nemůže trefit. No, možná tamhle z kraje, jo. Tam na kraji je možná. Malá hloubka, jo! Tak poslední pokus, po kterým jsem to chtěl už ukončit, tak se nakonec zadařilo. Zvládl jsem to. Kdybych to vzdal, tak bych to nedal. Takže, co pak je tohleto? Jo, tady jsou eskimáci, tady jsou zase iglu. Já jsem se nepodíval, co mám udělat, ale myslím, že mám... Myslím, že mám všechny zabít a všechno zničit. Tak, vemu si asi jednoho. No a takhle teda aspoň dodělám tady tu misi a pak to teprve ukončím. Já to nebudu dohrávat. Za prvý nevím, jak dlouho by to trvalo a za druhý... No tohle jsou asi... Jo, jsou zlí? Hážou nějaký kopí. Domorodci. Ale nebudu to dohrávat, protože... Protože nevím, jak dlouho to trvá. Nevím, jestli bych to vůbec zvládl. A vrátit se k tomu můžu vždycky později. A na ukázku, myslím, ty dvě hodinky stačí. Tady se někdo plaví ke mně. Za kňourání. Voják. Tady jsou dveře. Něco tam kňouká. Bude nějaký zvíře. Já si mám granáty, když je tohle bezpečný, tak tam hodím granát, ať neplýtvám bazuky. Tak, a teď si to zase změním. Že bych to vzal tady. Ještě se podívám sem dolů. Aha, to nikam nevede. Tak kde je to kňouravý zvíře? Nějaký tučňák tady bude, ne? Nebo co? Chci ho vidět. Myslím, že tam někde je a jde zabít. Tohle je eskimák. Takovou hezkou animaci zhebnutí. Bazukáč! A tam ten bazukáč za s těma stromama střelil do zdi a odprásk se. Sony, to nechám odpočívat. Vemu si Killyho, nebo Hillyho. Hilly, tak ty půjdeš na bazukáče. To je díra.
Mapuchci. Takže tamhle si zastřelil ten bazukáč. No, nevím, jestli mu neskočím do chřtánu. Asi skočím. No. Jo, tak to není tučňák, to je nějaký ten tuleň, nebo co to je. Už jsem ho tam viděl. Jo, ty si vlez z díry, tak tady máš. Vezmu to tady sporem. Tady jsem byl. Trefil jsem toho bazukáče, doufám, že jo, jo. Tady. Tady je ten tuleň, nebo co to je. Co tady dělá ty zvuky. Tak. My jsme si taky mohli ukázat, jak ho zabiju. Jenže... posledního človíčka, je to moc riskantní. Tohle nemá věře, ne? Já mi chodí odinut. Tak, podívám se sem. Jestli tady není nějaká věc k sebrání, je tady prdlajs. Ten tuleň je na jednom místě tam, ale kňučí přes celou mapu. Tam obejdeš to? Ježi. Se rojejí čím dál rychleji, se mi zdá. Tak, tady jsou dveře. A mířejí přímo na mě, to není dobrý. On mě odprásk. To je druhá fáze ze tří, ty vado. Já už tou sedmou misi asi nedám. Ale co, tak to bude další. Tak, já si vemu Luigi. Tak, už víme, co nás tady trošku čeká. Konečně má viditelný dveře, předtím tam byla jenom černá věc. Pojď sem. Kam jde? Ne. Tady prokličkuju, neprokličkuju, já se tady zaseknu. Tak, dobrý. Tady nevím, jaký dveře. No tady, tak ty jsou černý tady. Ta střecha je zlá. Domorodec. Eskimák. Počkej, on hází. Zabije je. Oni po něm nejdou. A on hází nějaký voštěpy někam. Já ho radši zabiju. Kdo ví. Ježišomaria. Eskimák blbej, kdyby tam neblbnul, tak se mi to nestalo. To jsem nechtěl, ale klidně se na to podívám. Jsem chtěl totiž toto. Tak. No, řekl bych ale, že to bude opravdu tohleto už poslední pokus. A nebo že bych tu sedmou misi ještě zkusil dokončit. Že oni jsou na mě zlí? Já už nebudu moc chodit sám? To jsem včas začal utíkat. Dobře, nebudu chodit sám. Chtěli to. Žádný dělení. Pořádná palebná síla, pořádně to tady vybombím. Už mi jeden umřel, ale to nevadí.
jsem za ním nechtěl jít ještě, já jsem tady, potřebuji vyřešit dveře. On už po mně pálí. Dobrý, už jsem se, že tam zůstanou. No, já bych to mohl vzít jinudy. Tamhle nahoře to přebrodit. Tamhle číhá parchant. Když půjdu ve dvou, tak to je mnohem nebezpečnější. No, už jich víc nemám, takže mi nic jiného nezbyde. No. Tak takhle ne. Ono je blbý, že čím víc dveří odprásknu, tím více rojejí v těch zbylejch dveřích. Takže nevím, jakou taktiku. A tohle vypadá jako nemoc složitá mise. Sice jsem ji neměl rád. Ale zase tolikrát jsem ji snad neopakoval. Prásknu. No a teď musím na ty bazukáče. Respektive na toho jednoho. Ten druhý je za stromama, to mi nevadí, ten se odpráskne sám. Že já musím jít sem. Tohle zabiju. Se rozeběhnu sem. To je tím, že nemám tu myš. Nemůžu posunout zaměřovač přesně tam, kam chci. A i když vidím, že tam na mě míří a čeká mě smrt, tak prostě s tím nic neudělám. Tady už by byl jaký dávno mrtvý a takhle na ně teprve mířím. To jsou ty konzole. No, zabít. No, jo, ten druhý se odprásk, tak to je dobrý. Teďka už tady byl zase někde nějaký bazukáč, ne, který mě odpravil. Nebo co mě tady zabilo? Ne, ze všech stran. Tyjo, tady člověk nemá chvíli klidu. Ze všech stran to do něj solej. Tvojemu horem. Nebudu přistupovat na jejich plány. Hele, další. Tak tady si ukážeme, jak ho sejmem. Nic moc. Zablikal a zmizel. Tady mě určitě potká nějaký bazukáč. Během toho, co se budu plavit. Ne, tady mě prostě zastřelí. Ne. Jsem ho zastřelil já. Už jsem se řekl, že tam zůstaly ty dveře. Čím dál je to, čím vyšší mise, tím střílejí rychlejš. A já nemám granáty, tady bych to kresně vyčistil. A ono prd. Jsou dveře, které potřebuji udělat. Tady jsou dveře další. No, já to chci, ale překonat. Půjdu horem, to vypadalo bezpečnější. No, nevím, teda. Půjdu se všema, abych tady nedržoval zbytečně s tím. Ale zase je tam raděnej. Zdržoval s tím, že se rozdělují lidičky pořád. Toho tam. Už jsem ho tam chtěl nechat, ale vlez do rány, takže smůla.
Tak, teď to jenom tady nahoru. No, na to, že s různýma věcma si dali práci na perfektní animace, tak teda tuleně, nebo lachtana, nebo co to je, docela odbyli. Jenom zabliká a zmizí. Tak. Tohle je zničený. Tohle je zničený. Ještě tam kňourá někde. Bude bazukáč zase. Ten, kterýho jsem ještě nezabil, který se tam vždycky odstřel. Ježíš, já se zaseknu o strom. Tak, sem se podívám, co se to tady děje. Tady se děje barák. Já jsem přesně čekal, že než se tady vyprdelím, než zamířím, tak někdo sejme. Ale dobrý. Tak, teďka to vemu. Na mapu se podívám radši, kde vůbec jsem. Jsem takhle celý obešel, takže tamhle číhají v prostředku ty dva bazukáči, který mě teďka dodělají. To není dobrý. Tady ty tři baráky mají dveře nebo nemají? Vypadá, že nemají. Já si zalezu sem. No, mám si sem vůbec zalejzat. Se musíme se rozdělit, protože bazukáči jsou zlí. Toho tam nechám, ten se zastřelí sám. To je lama. Jo, tady lezou z díry, takže to mě nezajímá. Teďka já poběžím sem a cestou zabiju tohle. Dobrý. Tamhle ten se zastřelí, zastřel se. Dělej. No, tak se mi to líbí. Když poslouchají, tak se mi to líbí. Zezadu se. Tak teďka už je to bez bazukáčů, jenže to neznamená, že to bude lehký, protože se rodějí jako blázni. Tam nahoře někdo jde. Tudy spodem to nevoblezu. Ne. Musím horem a tam zabít ty dvě dveře. Akorát dvě bazuky. Dvoje dveře. Zabijou kvůli tomu, že lezou z té díry, ne? Rychle pryč. Pryč od díry. Tu tady je. Půjdu radši tudy. Ukázalo se to jako chytřejší plán. Rychle. Jsou to už všechny. Támhle ty nahoře jsem zabil. Doufám, že jo. Z toho radši půjdu podívat. Ještě, že to hodil na strom. Asi bude všechno, ale ještě tady budou. Tady jsou zalezlí. A pak budou ještě dole pod tím převisem. Jak tam lezli z tí díry. Tak sakra vyléz. To kdyby mě zabil teďka tenhle ten. Tak. Tam nahoře myslím, že jsem zničil. Jo, to jsem zničil. Takže teďka budou už jenom tamhle pod tím převisem. Bych řekl. Doufám, že nevylezou z díry na mě. Tak tady dole by měly být.
Jste tady? Je to všechno? Není. Ještě někde někdo? Fuj, mě vyděsil ten pták. A stejně jsem tam spad. No tak kde jste? To je někde poslední člověk, který mě odpráskne. A to vím. Tady nikdo nebude tady. Co by tady dělali? Tady se nemůžou rodit. A ty jsi byl poslední. Nebyl. Sakra. To tady stejně radši prohlídnu. Dobrý, nic tady není. Je taky nic, žádná střelba nikde není slyšet, on je někde zašitej. Se ještě podívám tady dolů, radši doleva. Jo, je tam. A není sám. Tři. A ty byli poslední. Jo. Tak, hud to zvládnu. Poslední fáze mise 7. A ježíš, zachránit všechny civilisty a zničit budovy. Ale jenom zničit budovy, takže jenom dveře, to by mohlo být rychlý. Uvidíme, ukažte, co to je. To bude zase s autem. Jdem na obhlídku, tady budou bazukáči zaručeně. No, to je přesně ono, proč nemám chodit ve více lidech proti bazukáčovi. Vlezeme do auta a jedem. Tak, tady to přeskočím. Já jsem čekal, že mě tady hned zastřelí nějaký bazmen a nic. Až tady. To je blb. Nevidí, že nemůže střílet těsně před sebe. Se má nechat zajet. Dobře, chtěl jsem to udělat rychle, ale... Nepůjde to. A tady se právě bez auta dál člověk nedostane. Musí přeskočit ten les. Takže i kdybych chtěl jít pěšky celou cestu, tak to nejde. Přepnu tým, dojdu se zbytkem, nasednu do auta, přeskočím, zastavím a půjdu to vyřídit ručně. Už žádný přejíždění. Jsme se nespojili. Tak, nasednout. Jdem. No, auto, ne, to je spíš nějaká rolba nebo co. Tak, vystoupím. Rozdělím. Počkat, ten bazukáč byl až zatím, ne? Nebyl. Tak. Dobrý. Spojím se a pokračujem. Rozjedeme se, přeskočíme další stromy. Ale tady už je to zda. Tak. Dobrý. Tohle vyšlo. Co tohle skokánek jenom tak pro srandu? Či vylezu? No tohle bylo docela nebezpečné vylezení, protože... Ono se kolikrát sám sebe můžu přejet. Tak já se rozdělím. To nebylo dobrý. On tam zůstal, chudinka.
Tak to byla moje chyba, že jsem se nerozdělil někde v bezpečí. Myslel jsem, že tady bezpečí je, ono prd. Tak ty párchante, kde seš? Jo, ty tady máš takovýhle koule kru, na který je vysazený. Dobrý, takže teď se střelit ty. Sestřelit. No tak to už. Jak leze do vody, tak. Sestřelit dveře, jsem chtěl říct. Ještě jsem ale nevyzkoušel vjet autem do vody. Takže to taky vyzkouším. Ale opravdu po téhle misi končím. To už přes 2 hodiny hraju. Ještě bych to náhodou dohrál. By nešlo. Tak, ty jsi tuhej. Ty taky. Tak. Zbytek týmu, pojďte. Spojíme se. Nastoupíme, jedeme. Přesně vím, co se stane. Ten bazukáč, který ho musím zajet, nás zabije. No hele, já můžu střílet i z auta, ale jenom rovně. A nedělá to zvuk. Tak, vemu si zase jednoho. Jdeme. Tak. Můžu se vrátit. Je to bezpečný. Spoj se. Tak, nasednu. Takže já můžu cestou střílet. Možná můžu házet i granáty, to radši dělat nebudu. Ono mi to vyšlo. Jsem ho zastřelil. Tak, tohle je skokánek pro radost. Tak, schovaný tady, zůstanu za rohem. Vylezu. Musí jednoho. Ne, mapu nechci. Tak. A půjdu úplně dolů. Musí bazuky, samozřejmě. Tak, kde seš ty? Už jsem tam viděl měnící se grafiku. Cíp. Tak, a teďka bych tam mohl přebrodit. Jak to vypadá? Takovou dálku a tam budou určitě taky bazukáči. Jo, já jsem chtěl skočit s tím autem do vody ještě. Tak já to nejdřív tady přebrodím, abych viděl, jak to tam vypadá. Kňoukal. Bazukáč, já jsem si to myslel. No, dostal. Co to po mně chcete, abych dělal? To nemůžete. Jo, takhle. To byla hodná budova, jo. Já myslel, že byla zlá. To byla zlá budova. Tohle to iglu je hodný, ne? Možná jsem zabil tím výbuchem nějakého civilistu. To spíš. Nic.
tady obětuju toho jednoho člověka, nebo já nevím, co se stane, když se zajede autem do vody, tak se to aspoň dozvíme. No ale je vidět, že na začátku, jak mi to krásně šlo, jak jsem postupoval mise za misí, tak tady už to dost drhne. Já teda přikládám důvod k tomu, hlavně k tomu ovládání. Ale i tak je vidět, že přituhuje. A že ty nepřátelé jsou hodně nebezpečnější. Tak, vylezu. Rozdělím se. Sejmu bazmena. Přeskočím, zajedu nebo zastřelím bazmena. Tak. To auto nedělá zvuk střílení, nejspíš proto, že už ta konzole to nezvládala, že to přehrává zvuk jízdy auta, tak už nezbylo na to střílení. Možná. No tak tohle je ale podvod. On mě zabije přes stromy. Tak za tohle jsem evidentně nemohl, to je jasný. Ale takhle to nedojedu, takhle to nedodělám. Tu misi chci dokončit. Tak, obyčejný vojáka. Takže neparkovat k pravý zdi, k levý zdi. To je důležitý vědět. Jo, tak ten bazukáč mě mohl vidět teoreticky, protože jsem skákal vysoko až nad stromy, ale samozřejmě no, tím to není. To je tím, že vůbec nebere v potaz stromy a vidí krzně, stejně jako tam ten, který se zastřelí, protože střelí do stromů a myslí si, že chce střílet na mě. Takže další rozdělení. Ne. Bazukáč to schytá. Tak. Přitom to nejtěžší mi přijde tady zabít toho bazukáče během toho, co jsem v autě. Se mi zatím vždycky povedlo. Kromě první jízdy. No. Ne, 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 ne. Já už tady radši vylezu. Takže teďka. Musí třeba Laytona. Tomu nic nedám. Uděláme ten pokus. Pokus s autem. Co se stane, když vjedu do vody? Jestli se tam vůbec dostanu. Potopí se a pravděpodobně, kdybych nevylez, tak umřu. Teď mě dodělal bazukáč, takže. Jdu na to. Ještě si vemu bazuky do ruky. Tohle doufám přejdu. Tak. Nevím, jestli to mám dělat stejně jako předtím, protože mám takový dojem, že už mi to nevíde. To zkusím. Já jsem zapomněl na tohodle, na tom ostrůvku. Jo.
Tak takhle ne. Takže nesmím zapomenout na toho na ostrůvku. A pak to vemu kudy? Chtělo by to bazuku. Tady už vidím tu grafiku, jak se mění. Trošinku popolezu. Ještě. Náhodou by ho to nesejmulo. Už je tam jeden pixel bílej. A to zkusím. Zařval. No tak já to teda vemu tudy a uvidím, co se stane. Asi umřu. Já to přežil, ale ty bazukáči tam jsou a budou tady střílet a ničit, zabíjet mi domorodce. Díky tomu, že jsem uklouz, tak jsem je sejmul. Tohle nebylo dobrý, tohle nebylo dobrý. Utíkej! Já nemůžu, já mám bazuku, to by mě zabilo tady, kdybych střelil do toho, asi do toho plotu. Mám takový neblahý dojem. Jenže takhle na mě brzo hodí granát a to nebude taky dobrý. To chcíplo. Tamhle nevím, jestli se tam trefím tady tou mezírkou. Já se tam netrefím. To je blbý. A tam musím. Do prčic. Sakra. Kdybych to zkusil, aby to třeba vyšlo, ale to je o ničem. Kdyby to nevyšlo, tak bych dopadl stejně. No. Doufám, že nestřelí toho eskimáka, tou bazukou. Právě ne. No, i to iglu je zlý. Teď jsem si nevšiml, jestli to rozbilo ty dveře dole. A nebo jestli tam vůbec... Jo, museli tam být, když jsem tam minule házel granát. To se musím podívat na záznam. Jestli ty dveře rozbily ty dveře v tom třetím baráku. No, hodně mrtvol. Ale... Dokončil jsem misi 7. Takže tady to ukončím. Jenom se podívám, co bude dál. A ukončím to, protože už to hraju hodně dlouho. Ale klidně bych pokračoval. Ale teďka už to začíná být hodně těžký. Ty o těch lidí je sakra. Mario, Sony. Můj oblíbenec, který dodělal tu těžkou misi, kde se šlo jenom nahoru. To bude hrobu. To už asi ty rekruti trochu ubydou, už nebudou mít frontu až za kopec. Pedro, Rex, Marco, Leon. Tyhle jsem ani nezaznamenal, ty se tam myhly tak rychle. Tak těch bylo dost. Povýšených moc nebude. Tiger. Povýšený tiger. Jedinej, chudinka. No, hodně hrobů. 3 černý. A pěkně prořídli. Už celkem 81 mi jich umřelo a zabil jsem 758 vojáků. No, pár rekrutů přišlo.
a podívám se jenom, jak vypadá další mise, podívám se na mapu, jak jim to bude prostředí a končím. Zase džungle, no, tak to by bylo zase zajímavý. Ta se mi líbí asi nejvíc zatím, z těch třech prostředí, které jsme viděli. Takže, co tady máme? Zabít všechno, zničit všechno. Čtyři fáze to má. Džungle. No, to vypadá docela jednoduše. A tady stoprocentně vím, že byly ty pasti s těma bodákama. Ale nevím kde. Někde tady jsem chodil, možná tamhle, jak je ta tečka červená. No. Takže to by bylo všechno pro tenhle let's play. Bavilo mě to, líbí se mi to, má to krásnou grafiku. Tahle ta džungle je úplně nejhezčí zatím. Ta zima je taková přehlednější, ale je to... Ty stromy už tam nejsou tak prokreslený. Animaci to má parádní. Zvuky to má super, i když nám je lepší, tak tady je to pořád parádní. A můžu to doporučit, aby si to zahrál každý, koho takovýhle hry zajímají, protože je to super hra. A ještě na závěr vyzkoušíme, jestli je to stejný jako námize. Takže... Tam byl schovaný bazukáč v tom křoví, že můžu odpálit granátem i palmu. Jo. Takže i to je stejný. Takže já se loučím.